No, já jsem obdivovatel pana Krause a myslím, že každou třetí jeho show sleduju. A velice mě to jako pobaví. No, snad ano, no tak na něco, co kulturní lidé se ptají psychiatra. Ale tak pravděpodobně pár otázek budu mít, jak to všechno dokáže, jak to stíhá. Pojď, prostě obdivuju jak jeho, tak jeho bratra. Nesmírně vtipný. Opravdu se těším, opravdu.